Zdravím vás, vítám vás u mýho prvního videa. Kurva rád. Se tady společně s Vendesem Night, kanál v popisku videa, hrajeme hraje Šejka, kurva, privát. Taky kanál ty bude spíš v popisku videa. Pít to piče, kurva. Do piče, omlouvá se za kvalitu a žádný okecávání. Na tomhle kanále nebude žádný okecávání, žádný ukončování pořádný. Tohle bude prostě masakr. Jo, kurva. Jo. Kurva. Za chvilku to budou na části vždycky a bude se to spíš vydat v víkendech na tohle, že jo? Je. Ty dělaj do pičky. Nemůžeš a tak rychle, nebo přivoláš duchy. Bez prdele. Máš rád. Já taky. Do piče. Tak to nevypínej do piče. A dáme do piče. A půjdu. Já Ještě taky. musím dát tohohle. Já taky půjdu. Góra, také tak musím. Tak musím dát věžku a Já taky. sněhuláčku. Ty máš koho? Tu kurvu? Nebo to uzdá? Tu kurvu mám, pada. Hehe, to je těžká. Tátelský sněhulák. Hej. Jo, přátelský sněhulák. Točí. Tak to je velmi přátelský. Já mu dám dobrosti pořád. Tu ubiju půlku a to je hovno, oni mu ubijou tak, já mu ubiju půlku, ale. Takže jako... Tady je nic moc. To jsou počty, zvrtka. To jsou tvoje počty. Jo. Pídu, kam? Tady je hospoda. Podporu další pivo. Hajší je... Jenom jeho mám. Kdy nemůžeme splachovat. Ale je taky to v pohodě server. Já na tom taky natočím video, protože to je dobrý. Bez serveru. Ona je dobrý. Je dobrý do piče. Hele, já jdu do piče, vypni to, uděláme další část. Čau. Dalšího části, kurva.